Hezký nedělní večer vážení diváci vítejte na barandově tady u nás na barandově u zpráv no jsou to poslední takový jak to říct jalový zprávy respektive jalový neděle vždycky je prostá politických událostí takhle to prostě bývá neděle je jeden sváteční a den odpočinku a politici to tak nějak dodržují, protože říkám poslední no tak. Protože příští týden, neděle, bude ve, ve znamení buď šoku, oslav, anebo kalkulací, co se bude dít. Protože příští týden, touto dobou, už stoprocentně budeme vědět výsledky prvního kola prezidentských voleb, jinými slovy, kdo postoupí do druhého kola. Což je hlavní zpráva i těchto nedělních zpráv. Tradičně v neděli nekomentuju žádné politické události, protože žádný nejsou, ale věnuju se spíše těm událostem, které byly, či případně co lze očekávat. A co lze očekávat, no tak jasně. Miloš Zeman definitivně postupně odchází z funkce a jeho moc a síla bude velmi oslabovat. Proč? No tak protože pátek a v sobotu se bude volit v prezidentských volbách a budeme prostě vědět, kdo prezidentem nebude a je zřetelné, že za dva týdny budeme mít nového prezidenta, který se sice ujme funkce až v březnu, ale de facto vliv Miloše Zemana už bude malý. On může dělat na schvály. Minulý týden jsme viděli na schvál, kdy odmítl jmenovat Petra Hladíka do funkce ministra životního prostředí. Pan se mu přesně nestal, nezdál kompetentní. Já se jenom zpamat, pamatuju na takový ty bizarní rozhovory s těma ministrama, který on ved z toho akvária, jak měl covid Miloš Zeman, tak tam stloukli vládek někde jako přes futro. <laughs> Takový akvárium, kde on teda seděl na vozíku a tam si povídal s těma ministrama přes mikrofon. Nevím, do jaký míry je Miloš Zeman kompetentní v otázkách životního prostředí. Řekl bych, že méně kompetentní než Petr Hladík, který je dlouholetým jako expertem lidovců na životní prostředí, ale prostě jmenovat ho nechce. Nechce ho jmenovat z důvodů, které jsou zřetelné, nejsou ani odborné, není to ani to stíhání těch lidí na magistrátu města Brna, je to prostě naschvál Petru Fialovi a tak trochu jako pomoc Andrej Babišovi ve volbách, tak, takhle to lze číst. Každopádně sledujeme proces odcházení Miloše Zemana. Jestli sledujeme vzestup moci Andreje Babiše, anebo proces odcházení Andreje Babiše, to se taky uvidí, jo. Protože v pondělí, to znamená zítra, lze očekávat rozhodnutí soudu. Městský soud v Praze bude rozhodovat v kauze obžaloby v té kauze Čapí hnízdo. Bude rozhodovat o obžaloby v kauze Čapí hnízdo. Andrej Babiš má navrženou podmínku tříletou s pětiletým odkladem, to znamená pět let by musel sekat latinu, aby nešel do vězení, deset milionů pokutu a ta jeho kolegyně paní Naďová má tříletou podmínku s pětiletým odkladem a půl milionu pokutu. Soudce Šot v pondělí rozhodne. Je jasné, že Andrej Babiš do vězení nepůjde, protože se v každém případě může odvolat. Také je zřetelné, nebo je to pravda, že soudce tím návrhem státního zástupce vázán není. To je jenom návrh státního zástupce. Soud sám posoudí závažnost toho případu a samozřejmě může rozhodnout jinak. Může sprostit Andreje Babiše a paní Naďovou, obžaloby, může také uložit nepodmíněné tresty, může uložit úplně jiné tresty, než navrhl státní zástupce. To uvidíme v pondělí. Reputačně je to samozřejmě pro Andreje Babiše problém. To je zřetelné. S problémy se ovšem potýkají i další kandidáti. Danuše Nerudová, to je trochu pohasíná ta hvězda posledních týdnů, kdy od září, kdy ji skoro nikdo neznal a její preference se pohybovaly okolo 5%, vystoupala až ke 30%. Podle našich výzkumů, které jsme si nechali udělat u naší sesterské organizace Media Research, Danuše Nerudová má preference okolo 23%. A Petr Pavel, další z těch kandidátů, také 23%. Andrej Babiš zhruba 31%. Je zřetelné, že případné odsouzení Andreje Babiše na to jeho skalní voličské jádro žádný velký význam mít nebude. Andrej Babiš z největší pravděpodobností, pokud neodstoupí, do druhého kola postoupí. To lze predikovat možná s pravděpodobností hraničící s jistotou. No, tak, takhle to asi je. Kdo postoupí s ním? To je velká otázka. Já bych úplně i nepodceňoval toho Jaroslava Baštu. On nám vystoupal v průzkumech k 11%. V takové té debatě na televizi Prima já nevím, jak to říct, je to byla jako debata Bček, jo. Oni tam vzali uh, kandidáty, který asi nevyhrajou, jo. A mezi nima teda Jaroslav Bašta chceloval nesnad jako s myšlenkama. On je trochu takový zmatený stařík, dá se říct, jo. Ale těma telefonátama a SMS-kama, on, oni tam nějak posílali sms na podporu těch kandidátů a on získal zhruba 50%. Asi tohle nějak nakoplo... Tomia Okamuru, který v pátek jako ostře zautočil na Andreje Babiše, když řekl, že Andrej Babiš má odstoupit z té kandidatury. No, je reputačně problematický a podpořit Jaroslava Baštu. Jo. A taky Tomio Okamura říkal, že mají nějaký průzkumy, který říkají, že 70% lidí Andreje Babiše nesnáší. Jo. E, to znamená, že ve druhém kole nemůže být zvolený. A kdyby podpořil Jaroslava Baštu, tak ten má daleko méně lidí, který ho nesnáší. To je teda argumentace Tomia Okamory. Andrej Babiš samozřejmě říká, že ho to nezajímá, že jsou to hlouposti. Veřejností hýbou vajíčka, jo. Ano, je to prostě je to zázrak, je to potravina, vajíčko, slepičí vajíčko, které používáme do vaření, pečení, spotřebujeme 100 miliony vajíček ročně. Je to jedna ze základních potravin, u kterých se sleduje cena. Jo, vajíčko, máslo, mouka, cukr, sůl a tak dále. To jsou ty základní potraviny, které jako děsí lidi, pokud se dramaticky zdražují. Teď je to tak, že v Brodu nad Tichou, kde je obrovská drůbežárna, jo, kde jsou tisíce slepic, které vyprodukují snad zhruba 600 tisíc vajíček denně, tak tu drůbežárnu bohužel zasáhla ptačí chřipka a bohužel, nevím, jak je to možné, jo, musí vybít celý ten chov, jo, což je strašlivý. A ty obrázky těch tisíců prostě slepic, které jsou mnohdy zdravé, ale mohly by teoreticky být uh, přenašečité nemoci, jsou likvidovány a to prostě brutálním způsobem, kdy je plynují v nějakých kontejnerech. Uh, je to, je to strašlivé. Sta tisíce živ živých tvorů prostě zemře, je, je utraceno z, z důvodu této nemoci, tak moc nerozumím, se přiznám, proč ty jednotlivé budovy nebo chovy nejsou nějak odděleny, aby se nemusela vybít celá ta populace v tom Brodu nad Tichou, jo, ty, ty statisíce slepic, prý to nějak nejde, protože to nejde oddělit, nevím, nerozumím tomu, nejsem veterinář, ani nerozumím chovu slepic, ale přijde mi to absurdní, ale... Pokud takhle veterinární zpráva rozhodla, tak s tím nemůžeme nic dělat. Takže to, to je tohle. Druhá věc, která se týká našich peněženek, což nás samozřejmě zajímá nejvíc, je to, že vajíčka pravděpodobně velmi podraží. Už teď je vidět určitá hysterie nákupní. To, to je vždycky tak. Pokud se říká, že bude něčeho nedostatek, lidé se snaží předzásobit a tím vlastně ten nedostatek zhoršují. No, to je takový ran na banku, dá se říci. Pokud o bance je. Nějaká informace, že se potýká s problémy a že by lidi mohli přijít o svoje úspory, tak najednou všichni jdou a, a snaží se ty úspory vybrat. Takže teoreticky vzato, i kdyby banka žádné problémy neměla, tomu náporu nemůže odolat. Takže se do problému tak jako tak dostane. Z vajíčky je to teď podobné. Jenom probleskla zpráva, že by mohl být deficit vajíček, které tedy přichází z toho brodu nad tichou. A lidé začali vajíčka hromadně vykupovat, aby si udělali zásoby. Vajíčka vydrží týdny, možná měsíce v ledničce, takže si uděláme zásoby. Místo normálních nákupu třeba deseti vajíček, jednoho balení, koupíme 50 nebo 100. Kdyby nebyly, anebo kdyby se dramaticky zdražily. Hovoří se o tom, že vajíčko by mělo stát 7 možná až 10 korun, takže lidé se snaží se předzásobit, na pečení, vaření a tak. A samozřejmě způsobují tím nedostatek a stoupající cenu. To je prostě tak. Úplně stejně je to s antibiotiky. Většina lékáren hlásí, že naprostá většina antibiotik buď není, nebo je nedostatková. Lékaři si také stěžují, že předepisují antibiotika, ale lidé nemohou sehnat. A je to stejný případ. Dochází předzásobení, lidé si nechávají psát antibiotika od lékařů aniž by k tomu byl vážný důvod, jenom aby je prostě měli, protože samozřejmě léky vydrží měsíce nebo rok, pokud by náhodou potom došly. Takže většina lékáren, lékařských pohotovostí, lékařských koordinací hlásí, že antibiotika nejsou. No, to jsme to dopracovali.